Tak, třetí fotbal, hledáme se dohadujou. Bude se hrát, nebude se hrát? A už se hraje! Jo, pak dá první gól! Lukáš zbere míč! Ne! Kopovou Juzdě někam! Juzdě na jiný místa! A pořád za něm utíkaj! Co je za fotbalovým? A nikdo nedal ještě ani jeden gól! Hej, Janek, to bráníš! To nejde, ale... Tak tam buď chvíli! 5 minut. A já? Jo je! Luce jde s míčem! A kope! Ale gól není! A Lukáš se nám naštval! Chce dát gól za každou cenu! A teďka se nám někam ztratil? A už ho vidíme! Našeho Bolice! A není gól! Tady máme brankáře, se tady flárká. Tady máme hráče. Ale pak máme třetího. Hej, jak ty to hraješ? Jak ty to hraješ? Ne, já dát góla. Jak ty to hraješ, do hry? Ne, tak počkej, až ti ukáž dá jednoho góla a pak půjdeš do hry. A další hráč se objevil a jde s míčem. Ale se ne. Ale nikdo nedal gól. To snad není možný. Ejka se tady. Začíná boj. Sáhnu rukou. Sáhnu rukou. Mám penálku. A že by penalta? Tak uvidíme, pokud se dá. A je tam, a je to 1-0. Lukáš nedal ještě žádnej. Jo, 1-1. To je neuvěřitelný. Lukáš to vyrovnal. A přijede se dál. Tohle to není konec. A míč nám někam utíká, hráči si... Hráč nám jde, ale jde nějak pomalu. Jako kdyby to chtěl vyhrát. Kdo vezme míč? A Lukáš má míč. 2-0, Lukáš vyhrává. A pozor. A. Lukáš vede! Vlastně, to jsem splet 3-1. Janča 1 gól, Lukáš 3. A pozor! A tady teďka byl americký fotbal, ale to neplatilo. To se musí nohama. A Lukáš má šanci dát asi 4. gól. A že by se mu to povedlo? A zdá se, že asi ne. Ano? Ne, nepovedlo se mu to.
to je smůla! A tady jde na střely. Ale pozor! Další hráč! Dolů na to! Dolů na to! A to se není možný! Gól není! Gól není! A Lukáš sám už naštval. A byly to splný čáry. A že by byl člověk gól? A není! Ale ale... Pozor, zase... Že teďka... Ano, 4-1! Lukáš vede. Zase, že teďka v pohodě, že dal gól. Lukášovi zbývá ještě jeden, ale pozor! A tam nám letí vrtulník! Konec, tak!